krásný koukám z toho mého dalšího videa na YouTube. Dneska tady mám 2 kamery, tady. A tohle bude mixer challenge. Bude to na 2 díly, první díl budeme losovat, to bude teďka. A okoštovat Fantu a... Já nevím, jestli budeme tam se koukat, nebo tam zmaženo. Takže první si to vylosujeme. Ne, to mě okoštujeme. No a pak to vypijem. Takže to neste ten klobouk. Pak to vypijem. Takže mám teď klobouk a teď můžu losovat první. Já tam losuji. A teď dokážu teda vidět v obou kamerách. Fanta! Teď můžeš teda vypít celou. Teďka ty. Voda. Tak si to... Hele, aspoň máme každá nějaký pití. Drž, no já tu losuju. Mlíko. Lentilky. Lentilky s vodou. To bude dobrý, jo. Dobro, to já mám zatím samý pití. Bramburky! Fuj, to bude hnusný. No bude, no. Voda. Ty máš 2x vodu, super. Ne, ale to potom stejně spíchám úplně. Takže kolik mám? Jo, takže já poslední papírek. Uděláme jich každá 4, já mám jich tady 10, takže vás vyjdou. 3. Marmeláda. Fuj. Posuj. Čokoláda. Jo, takže co tady zbylo? Kuličky, nějak bych si dala. A tyčinka, takže jo, takže tohle bude k prvnímu dílo všechno. A co to Fanta? Ty jsi chtěla okoštovat? Tak to až v tom druhým, ne? Ne. Jo, takže jenom našli jsme, nebo prostě máme tady nový ten Fanty. Hej, ale Savím, nemůžu si pak dát i vodu trošku, ať si nemusíme hnedka tu Fantu celou vyplýtvat. Tak, jak to budeme. Takže ochutnáme tady Fantu, já jdu tady k té kameře, ty běž tam. Běž tam k té kameře, já jdu tady k té, běž tam. Tak, takže 3. No pojď prostě tak, já tam budeme vidět. 3, Mně to nejde. ukáž. Tohle akorát vyhodím. 3. No. Druhá. No jako, není nějak extrémně dobrá. Au! Bobinky. Dobrá. Možná až moc sladká. A už si to nechám na challenge, protože já to musím mít. Takže tohle by bylo k druhé části všechno. A co tohle? Tak, první části. A co tohle? Tohle druhé části na konci zase. Ne, to okoštuju. No tak jo, ještě tady máme žvíkačku. Je to, co si všichni znáte. To je hrozně lítat tam a tam. Takže já si to dám. A tohle je první část. Hnedka vyjde druhá, hnedka po tomhle. Vlastně To zase, hej. vypadat takhle. Jo, je to dobrý. A tohle by bylo vlastně všechno. Takhle. A za chvilku ahoj. Už to vypadá na tom tabletu.